Uprostřed lesů na úpatí Orlických hor se nachází místo stvořené k odpočinku, sportování, zábavě i příjemnému nicnedělání. Kouzelné letovisko Studánka vzkřísila společnost Matrix a navrátila mu dávnou slávu. Historie Studánky sahá ke konci 17. století. Již tehdy zde okolo pramenů léčivé vody vznikly první skromné lázně. Lidé si je zamilovali a Studánka se stala synonymem pro zdraví a prostorem k setkávání lidí. V novodobé historii je významným milníkem rok 2006, kdy se společnost Matrix chopila rozsáhlé opravy hotelu. Rekonstrukce trvala 4 roky, aby Studánka mohla být na podzim roku 2010 znovu otevřena. Čtyřhvězdičkový hotel dnes navazuje na lázeňskou tradici. Rodinnou atmosféru a skvělou gastronomii si oblíbili hosté všech věkových kategorií a nároků. Pokoje a velkorysé apartmány poskytují ubytování s veškerým komfortem, navíc reflektují oblíbené legendy zdejšího kraje. Kdo chce relaxovat, může zavítat do moderně vybaveného wellness. Nechybí v něm výhřivky, bazény a sauny, připraveny jsou masáže, kosmetika i pedikúra. Veškeré procedury ve vás navodí klid, harmonii a rychle dobijete zpět ztracenou energii a vitalitu. Dobré ráno. Požitek z pobytu samozřejmě umocňuje i dobré jídlo. Hotelová restaurace nabízí to nejlepší z kuchařky Rychnovské rodačky Dobromily Magdaleny Rettigové s důrazem na regionální potraviny. Studánka má neskutečnou atmosféru. Génius loci tohoto místa je nepopiratelný. To oceňují i naši hosté. Jejich spokojenost je pro nás na prvním místě. Dobré ráno a dobrou chuť. Jak jste se vyspali? A není pro hotel větší pocit, než když se do něj lidé rádi vracejí. Díky péči svých majitelů je Studánka znovu vyhledávaným místem a ve spojení s okolní tichou a panenskou přírodou je v dnešní uspěchané době tím pravým únikem do světa pohody. Jmenuji se Jarmila Haldová, pocházím z Prahy, ale už téměř 50 let žiju v Orlických horách. Studánka byl pro mě úkol, který jsem vlastně dostala před 11 lety. Já jsem k tomu byla přizvaná jako výtvarník a s tím, že každý pokoj by měl mít nějaký svůj symbol a svůj příběh. Všechny ty dílka, které tady charakterizují ty jednotlivé místnosti a jednotlivé sály, tak vlastně souvisejí s nějakým způsobem s historií nebo s prostředím Studánky. Já jsem vycházela samozřejmě z místních pověstí a příběhů, které se především vztahují tady k tomu lesu. Schovávali se tu třeba čeští bratři. Ono to začalo fungovat. Ty návštěvníci tady opravdu to nějak jako přijímají. A protože ten každý příběh má zároveň vztah k nějakému ději, který je tady v tom lese, tak vlastně pak začali chodit po tom lese a hledat ty místa. Člověk takový místo, kde něco udělal, kde zanechal nějakou po sobě stopu, tak je s tím zžitej a tak to přijímá, jako že se vrací domů. A samozřejmě, že kdykoliv sem přijdu, tak piju vody ze Studánky.